bylo to blbý i v tom, že prostě ta akce je občas tak intenzivní, že se mi jeden degustátor omluvil, že sorry, ale na tu druhou směru fakt nemůžu nastoupit, protože mi to kluci ožrali. Jo. A běžně mívám přihlášených nějakých 320 až 340 vzorků s tím, že reálně nepřijdou všechny, ale těch 310, 315 vzorků jsme tu měli už. A Petře, ty jsi v podstatě jeden z nejznámějších homebrewerů nejenom v Česku, ale i na Slovensku a rozhodně jsme měli možnost tě vidět v jednom filmu. Pořádnou poctivou, jakoby IPU klasickou, moc nezeženeš. Buď je to nějaká ta ulepená čípa, jo, která není úplně, a teďka přemýšlím, jestli to tím, že tam sládek nasral karamel, protože si myslíš, že to má být sladký, nebo jestli mu to zoxidovalo, tak to má sladký. Rok, kdy mám mít 10 odrůd rajčat na zahradě, je špatný rok. Na letošek mám nachystaný 28 odrůd. V roce 2019 v březnu, když jsme tadyhle v tom sklepě dole degustovali, tak přišel ten autobus těch lidí. A ty... To jsem zmiňoval. Jo? Zmiňoval, aha. Tak jsem to a jenom tak mě to přivedlo strašně vtipný. Rychle, jich tam strašně moc, držujte se. No jasně, tak víš, jak máš degustátory, kteří jsou senzoricky na tom velice dobře, prostě jsou to odborníci, mají nachutnaný pivní styly, jsou skvělí, ale od 10. vzorku už kolem toho vykládají strašně moc, že jo? A pokud je trošku jakoby na ně netlačíš, tak by kolem toho vzorku třeba klábosili půl hodiny, jo? A to fakt není čas. Jo, byly doby, kdy prostě ten prostor nebyl, že jo? To víš, jak to tam vypadalo a jelo se na směny. To znamená, nastoupila polovička, je 7 kategorií, tak nastoupili 3. Ty větší museli to zvláknout a když skončili, tak nastoupili ty další 3 a muselo se to stihnout do té 4:45, aby jsme do o 5:30 jede a poslední autobus, abych stihl rychle čmrknout diplomy prostě a vyhlásit aspoň ty první 3 místa. Že jo? A naštěstí nebylo to pravidlem, jo? Ale prostě i tak, i proto jsem vlastně z té Sokolovny tu degustaci přesunul sem na mlékárnu, protože jsme si tady upravili prostory, my jsme dřív bývali jenom dole, že jo, tady to jsme si pak rozšířili ten nájem. A stejně se to sem nevejde, musím upravit ještě prostor vedle, tam to budu ještě rozšířovat. Tak aby, protože zase těch vzorků je moc a ty kategorie dělím mezi 3 skupiny, a takže to máš 13 komisí po 3 lidech. Jo, a to fakt není úplně snadný sehnat prostor, kde prostě máš 13 stolů po 3 lidech a kde to vejde, jo, takže... A ještě tam potřebuješ nějaký prostory na manipulace, takže... Počkej, ty jsi ještě neřekl vlastně, o kolika vzorcích se bavíme, protože 13 degustátorů, nebo 13 skupin po 3 lidech je hodně degustátorů. Kolik vzorků ti lidi ochutnávají? Mám to udělané tak, aby na žádnou komisi nevyšlo víc než 30 vzorků. Jo, v podstatě mám to zastropovaný tak, že ty nejobsáhlejší kategorie mají strop 90, což jsou svrchňáky a ležáky, polotmavé ležáky mají 60, takže jsou tu dvě komise. Stouty jsem snížil na 50, protože jsou tam hodně imperiály a tam fakt degustovat 30 vzorků z toho třetího imperiálu není úplná prdel. A akorát rauchy, pšenice a kyseláče jsou 30, kdy je to po jedné komisi, že jo? Ale tady nejsou to úplně nejoblíbenější kategorie,
takže tam se reálně sejde třeba polovička, jediná kategorie, která bývá pravidelně jakoby plná, přeplněná, tak jsou kyseláče, protože za těch posledních pár let vlastně ten posun nebo ta šíře záběru lidí se změnila, ty kyseláče začaly být jakoby hodně populární i s tím, jak začaly být dostupný třeba filisaury nebo podobné technologie, lidi začali používat ketosaur nebo přišli filisaury, tak prostě to vaří víc a víc lidí a je to dobře, protože když to občas někomu popisuju, říkám, jo, jako fajn, máš ležáky, když objevíš svrchňáky, otevře se ti nový svět, objevíš kyseláči, otevře se ti nový vesmír, jo. Takže je to dobře, akorát nevím, jestli budu mít prostor, abych tu kategorii rozšířil, prostě jako zpřístupnil jako více vzorkům, protože je to už tak je to na hraně tady. Prostě. No tak to máme dohromady třeba 400 piv? Zatím ne. Reálně, no, nevím jak letos, protože se mi ještě nepovedlo zprovoznit registrační systém, takže doufám, že se mi ho povede. Není to úplně v mých rukách, že jo? S tom jsem říkal, že jsou analogový typ, takže potřebuju pomoc od lidí, kteří to umí. Ti většinou mají práce hodně, že jo? Když to umí. Takže to není úplně v mých rukách, ale doufám, že ten registrační systém bude otevřený aspoň měsíc a běžně mívám přihlášených nějakých 320 až 340 vzorků s tím, že reálně nepřijdou všechny, ale těch 310, 315 vzorků jsme tu měli už. Chceš to ještě zvětšovat, tu kapacitu soutěže? Není prostor. Jako s tím, kolik mám prostoru dostupného a kolik mám dostupných lidí, tak tam není prostor. Prostě. Jo, jako i proto se snažíme třeba v rámci cechu domácích pivovarníků pořádat další akci a podporovat další akce, aby se toho lidi mohli zúčastňovat. Ty jsou všechny samozřejmě menší, méně obsazovaný, ale máme takový vlhký sen, že bychom chtěli, ale na to potřebujeme nějakého jakoby strategického partnera, prostě udělat někde, třeba v matce měst, nějakou opravdu reprezentativní akci, kde by to bylo možné, ale tam to samozřejmě by nemohlo stát na nás, protože ty možnosti jsou omezené a třeba když pořádáme ten černokostelský žejdlík, že jo, tak je to všechno postavené na tom, že všichni v pátek přijedeme, dovezeme nějaký vzorky lidí, co nemůžou přijet, nachystáme to tam, ráno na to vletíme, prostě pozbírají se vzorky těch lidí, co přijeli, a v pět to musí být vyhlášený a v šest uklizený a vymetený, že jo, takže tam jako nějaký prostor na nějakou větší akci, jako v stovkách vzorku, prostě bohužel není, no. Takže uvidíme. Teď do toho zase COVID trošku háže vidle, že jo, protože je doba taková nejistá, ale nějaký kontakty máme, nějaký ideje jsme si s pár lidma, kteří by nám s tím mohli pomoct, jakoby nastínili a teď jenom jde o to, aby se doba znormalizovala a mohli jsme s tom pokračovat. To si umím představit, vlastně před tím, když jsme to začali natáčet, tak jsme se bavili o Žáru nad Sázavou, že tam vlastně Kaja Načeda tu soutěž zatím zapíchnul a ty si říkal, že máte nějaký želízko v ohni, jestli se o tom dá už No mluvit? Kluci, kteří tam jezdili, to je vyhlášený, ta soutěž je zařazená do Ligy českých ležáků. Teď ti neřeknu, jak se jmenuje, protože to anglicky a my ruštináři s tím máme trošku problém. ale plánujou asi na červen, není ještě přesný datum, to kluci ladí, ale někde v prostoru mezi Žďárem a Velkým Meziříčím, prostě tam v nějaké vesničce, kam bohužel v sobotu nezajíždí autobus, bude akce, ale o to bude dobrodružnější, prostě oni dneska lidi zlenivěli, že jo, já když si vzpomenu, že v těch letech 8, 10, 11 jsem stával ve 4, abych na otočku stihl tu akci v Praze, jo, a večer v posledním autobuse o půl 11 jsem se vracel, tak ono to mělo svoje kouzlo, že jo, protože tam jsme měli většinou s klukama z Olomoucka a z Ostravska a z Kranovska, vždycky jsme se domluvili, v kterým kupečku se srazíme
A v podstatě celá cesta do Prahy byl jeden velký mejdán. No, proč si myslíš, že zrovna k vám jezdí tolik lidí? Protože přiznejme si to, pro velkou část lidí z komunity je to jako daleko, je to velká cesta a celý den prostě zabraný tím, že budou cestovat. I pro ty, co jedou třeba z Brna, je to relativně jako komplikovaný mnohdy. Je, jsme protože... se někdy hodinu. Autem. A to nemusíme degustovat. A protože i to jakoby spojení, vím, že dobrá, není úplně ideál přes ten Přerov, že to nenavazuje. Ale já si myslím, že jednak za tomu, že ten Aleš Přinosil, že jo, který tomu dal ten impuls, že na první ročník přijelo poměrně dost lidí. A pak je to o tom, že mám tu kliku na lidi kolem sebe, že jo? Protože jako když si sám jako neuděláš nic, jo? A vlastně ti lidi, kteří na tom chmelovárku makají vlastně za pivo a párek, to si budem povídat, že jo? Že je to spolková akce a když si ve spolku a spolek pořádá akci, tak prostě nastoupí osazenstvo a udělá, co je potřeba, že jo? Tak je vidět, že jsou v pohodě a že je to baví. Jo? A vlastně domovarníci, aspoň ti, co jezdí na tady ty akce, přes zám hromadu lidí, kteří třeba vaří pivo a nezajímá je vůbec nic tady okolo, jo? Tak prostě to dokážou ocenit. Prostě když je někdo v pohodě a dá jim najevo, že jsou třeba rádi, že přijeli, anebo jim to nemusí dávat najevo, ale hlavně jim nedává najevo, že by ho otravovali, že jo, to si bude povídat, jako když si někde na akci a je tam nějaký zašklíbený brigádník za pípou, tak co, že jo, tady třeba točí lidi, kteří to, ne že by to neuměli, ale neumí to moc, ale zase je vidět, že jsou tam rádi, jo, a to je celý prostě, jako nám, myslím, domovarníky, když dáš pod prdel židlu nad hlavu střechu, je tam zatopený a je do čeho kousnout, že jo, tak se 8 hodin zabavíme sami, jo, a to zázemí, který tady děláme, je ten bonus navíc, jo, protože tady není nic, tady je vietnamská samoška na návsi a tím to hasne a jedna hospoda, která stojí podle mě za hovno. A když chceš, aby pořádal nějakou akci, jak jsem říkal, musíš, ať jsme dělali traktoriádu, ať jsme dělali cokoliv, musíš narazit bečku, musíš ugrilovat klobásu, že jo, tak tady vím, že přijede x lidí, musíš je napojit, by se napojili i sami, ale stejně tam mám 10 výčepů, za ten den tam vystřelám třeba 35 druhů piva. Takže ti lidi rádi ochutnají různý piva z mini pivovarů, pak ochutnají mezi sebou ty vzorky, co přivezli, venku se na dvoře se grilluje, holky uvaří věřinový guláš, jo, je tam něco na zakousnutí, asi to není úplně hnusný, protože... Ne, je to moc dobrý. Myslím si, že degustační komise se možná jezdí kvůli těm uzeninám. Já jsem byl vždycky spokojený. Takže je to kombinace toho, že funguje zázemí. A myslím, že funguje dobře, protože jsou tam lidi, kteří to umí a kteří to baví. A to je kombinace toho, že už na první ročník přijelo hodně lidí, to znamená, že tam ti rádi přijedou znova, protože potkají stejně cáklí lidi, jako jsou oni, že jo, a nabaluje se to a dneska jezdit, no dneska uvidíme, ale mi to nebylo, že jo, tak ten poslední ročník, který bylo třeba 250 lidí. Ten poslední, to už bylo těsně před covidem, tam bylo vidět trošičku přehoď ze Slovenska, hodně lidí nepřijelo, že to není tak narvaný, jak ten, v tom roce 2019, kdy tam určitě bylo 250 lidí, že opřejmě nachystáme třeba 200-220 židlí. A ta Sokolovna je narvaná tak, že se nedá projít skoro, no ale... Komu to vadí, že půlku akce stojí na jedné noze ještě ne na svoji, tak příště nepřijede, jako jinak to zreagovat neumím, prostě já vstupenky prodávat nebudu na to. Ne, právě to je to kouzlo, jo? Já si myslím, že jak se s tím začal v roce 2010, tak si to koncipoval nějakým směrem a vlastně ty lidi postupně k tomu dozrávali a pak Senka jezdí takový, který to mají rádi a jak říkáš sám, komu se to nelíbí, potřebuje klarion, tak si zůstane na tom místě, ale jede Senka do za atmosférou. No určitě, jako, no, ale tu si dělají sami, že jo, protože jako, nevím, tam, že jo, kapelu zařizovat nebudu, ani to není prostor, jo, ale prostě ti lidi prostě jsou nadšení z toho, že se vůbec potkají
protože co si budeme vykládat, jako v dnešní době udržovat nějaké osobní kontakty s širším okolem lidí jako jinak než elektronicky moc nejde, že jo? Protože toho máme všichni nad hlavu, že máme rodiny a tak dále. A když se třeba dvakrát, třikrát ročně vypravíš na nějakou takovou akci a sjedou tam lidi ze Slovenska a z celé republiky, kteří ještě mají stejný zájem, prostě tak je to paráda. To se mi třeba líbilo na prvním MHM-ku vlastně na tom Starobrně, že tam nebylo k sezení, že jo, tam byly židle kolem toho a byly tam kulatý krmítka, že jo, na stojáka. A tam jsme stáli a koštovali a třeba stalo nás tam 5, 6, 7, že jo, a kolovali flašky, že jo, nalívali jsme to navzájem a 4 hodiny jsme klábosili a teďka najednou se jeden otočil zádama, tak se ten kroužek rozpadl, všichni jsme se otočili a okamžitě se otvořili jiný kroužky. Jo, takže to jsem přemýšlel, že bych, jak bych to udělal tady, a to se mi nepovedlo, protože svařovat tolik podstavců na tolik stolů, to by nešlo, jo. Tak hold, musíme mít židle a sezení, ono to nefunguje tak dobře, jako na toho stojáka, že kdo, koho bolely nohy, tak si sedl ke zdi na tu židlu. Ale bohužel, no, to je jeden z těch nápadů, který bych rád okopčil, ale úplně to nejde přenést kam. No. Takže kdybyste chtěli mít takový ty krmítka podobný, jak byly na prvním MHM-ku v Brně ve Starobrnu, to zmínit můžeme, protože to byl tenkrát náš partner, tak je to naprosto v pořádku. A chtěli byste pomoct Petrovi, tak svářečku bychom tady asi sešli, sehnali materiál, tak když byste dovezli a potom jenom to pracovní nadšení. No, bylo bych potřeba asi tak 50, jo. Takže... 50 stolků teda, jo. To bude tak krásný. Tak do příštího ročníku. Petře. Ty jsi v podstatě jeden z nejznámějších homebrewerů nejenom v Česku, ale i na Slovensku. A no. Rozhodně jsme měli možnost tě vidět v jednom filmu. Česká pivní válka. Ten film se, jeho vlastně výroba se táhla, ale jaký na to máš jako třeba dobrý vzpomínky, s kým se spotkal, viděl, co ti tam přišlo zajímavého a jak dneska s odstupem času hodnotíš vlastně to dílo? Hele, tak... Pro mě bylo zajímavé už vidět, jak se natáčí takový film, že jo. Poznal jsem díky tomu Laďu Bureša, což je ten řezník, kterýho jsem učil vařit pivo, ke kterému dneska jezdím uzeninu, protože on je skvělej řezník uzenář. A obdělává, jak bylo vidět v tom filmu, prostě obdělává zem, pěstuje obilí, tím krmí prasata a protože furt ještě, když dá prase na jatka, tak je to 500 ztráty, tak se snaží, protože ho to baví navíc, že jo, tak je zpracovat a prodat produkty, což se mu daří a dlouhodobě má skvělý uzeniny prostě a špekáčky na utopence na Chmelovárek jsou jedině jeho. To bylo fajn, díky tomu filmu si tykám s Pepou Kryslem, že jo, vždycky se potkáme na Zvíkově a ahoj pane kolego. A do dneška jsem trošku nasranej, že jsem jedinej z toho širšího, protože tam byly 3 hlavní postavy, že jo, a což byl Laďa, což byl Pepa a Martin. Plus jsem tam byl já, u kterého ten Laďa vařil, myslím, že jsem byl i na plagátě jmenovaný, a z Prazdroje, jak se jmenuje, Berka. A já jediný jsem nebyl pozvaný na premiéru, jo. Chápu proč, prostě jako ten Berka je přece jenom trošku jiná persona, jo. A je to fotogeničtější, když je tam Berka, než když je tam Měrka. A prostě jak to hodnotím, já to hodnotím furt stejně jako tehdy, když jsem to viděl poprvní, že jo, protože ten film mohl být jakoby zajímavý, jsou tam nějaký 3 dějové linie, které bohužel nemají nějaký společný zakončení, takže je to takový rozpačitý a když třeba budu hodnotit vlastně tu část, kde se vyskytuju, tak u mě v garáži natáčeli celý den, prostě to bylo 8 hodin, možná víc prostě natáčení, měli jsme tam nějaký rozhovory, vedl jsem tam nějaký monology
A samozřejmě si umělci z Prahy z toho vybral to, co bylo fotogenicky pro umělce z Prahy, což bylo prostě řada těch věcí, které byly jakoby k tomu domácímu pivovarnictví podle mě jakoby důležitější, tak prostě nevejde, že jo? Protože je potřeba tam dát Martina, jak si nadává do pitomců, když jde s tím kartonem lahváčů z prazdroje. Jo, ale zase chápu, že to pro ně bylo fotogenický, že jo? A trošku mě mrzí, že ho tam vykreslili jako podivína, že jo? Který tam bojuje s větrnými mlýny, když ho pak člověk viděl třeba v folklorice, kterou natáčelo ostravský studio televizní, jak tam provádí nějakým pivním světem, protože byl díl o pivu a tam byl zase vykreslený úplně, jako úplně jiný člověk. Jo. Takže bylo to takový rozpačitý, nicméně jakoby žádné litování se, že bych do toho třeba příště nešel. Ne, já jsem do toho šel už od začátku s tím, když mě oslovil Martin Švoma, jestli by mohli přijít na Chmelovárek natáčet a jestli by mohli to. Říkám, jasně, není problém, prostě nemáme se nikdo za co stydět, prostě, že jo, ten koníček nebo kůň, v kterým jedem, je zajímavý a prostě budeme ho propagovat a co nemám pod kontrolou, prostě tak to nebudu řešit, že jo, to, že si umělci z Prahy prostě vybrali opravdu ty pro ně fotogenické věci, které prostě nejsou úplně jakoby typický nebo jak to říct, nebo prostě nevystihujou to, jak to vidíme my, tak to už nemáš pod kontrolou, tak to neřešíš. Čem vidíš budoucnost českého domácího pivovarnictví? Těžko říct, jako ono to není úplně homogenní skupina, že jo, protože to pole je tak široký, že si každý najde svoje. Určitě budou se rozšířovat ještě víc ty alignovací systémy, že jo, takže to bude dostupnější jakoby pro celou řadu dalších lidí. Prostě já myslím, že budoucnost bude světlá. A je to dobře, protože čím víc lidí bude vařit doma pivo, tak tím víc lidí se bude to pivo zajímat, bude se v pivu vzdělávat prostě a tím ještě víc poroste ten tlak na ty velké pivovary, aby nám nevařili takový sračky, jak nám vařívali v těch letech 2000, okolo roku 2000 a o chvilku později, to byla katastrofa a vlastně větší část toho rozvoje je na to konto, že prostě v hospodě se pivo nedalo pít, že jo. Uhasil žízeň a neměl důvod se ho napít znova. To znám, když jsme šli z volejbalu po tréninku na pivo, měl jsem v nohách 6 setů. Prostě člověk byl vysušený, tehdy přišel Gambrinus 11, ten Excellent jako novinka. Tak jsem vypil 1,5 a zjistil jsem, že tu půlku druhou prostě už nemám důvod dopít. Jo. A kdybych tam neklábosil s klukama, neměli jsme řeč, tak se zeberu do doma. Jo, takže prostě díky tomu prostě se to rozvinulo tak, jak se to začalo rozvíjet, tak se to začalo rozvíjet. A dneska, když se člověk do toho trošku dostane, tak zjistí, že ani ty mini pivovary prostě mi nedají často to, co bych si představoval. Jako takový pivo, jaký chci. Jasně, když se budeme bavit o ležáku, není problém, zajedu do Záhlinic, prostě ležákový pivovar, který prodá veškeré výstav kolem komína, prostě nemají nepotřebou distribuci nic, jo, tak prostě není problém. Ale mají nějaký 3-4 svoje piva, plus ty svoje speciály z těch starých odrůd, fajn, ochutnám to, ale uvařím si podobně dobrý. Doufám teda. takže pohoda, jo? Ale v okamžiku, kdy přijdu do těch dalších pivních stylů, jo, tak v podstatě dneska, tak jak vidím tu scénu, i když přiznám, že ten rozhled nemám úplně, protože nemám čas obrážet mini pivovary, nemám čas prostě si dělat ochutnávky, zhánět z různých mini pivor, abych měl 6 IP, jo, ale pořádnou poctivou, jakoby IPu klasickou moc nezeženeš. Buď je to nějaká ta ulepená čipa,
jo, která není úplně, a teďka přemýšlím, jestli to tím, že tam sládek nasral karamel, protože si myslí, že to má být sladký, nebo jestli mu to zoxidovalo, tak to má sladký. Hodně jedou zase ty modernější styly, jako nejpa, občas brudka, což je zase technologicky náročný, takže ne každý mu to povede dostat do flašek tak, aby se to k tobě dostalo jakoby ve slušné kondici. A kyseláče to je ještě větší hruza, protože všichni to dělají vlastně způsobem, jasně naserem tam ovoce, naserem tam dvakrát tolik ovoce, jo, případně ještě laktózu, aby to chutnalo větším počtu lidí, jo, aby to mohlo vypít víc ženských, a já teda chápu, proč to dělají, že jo, protože když jim za to lidi platí takový prachy, tak proč by to nevařili, jo, ale já to chci jinak, no, takže tak si to uvařím. Čili domácí pivo je cesta, jak se dostat k pivu, který na trhu není, nebo který ti nevyhovuje. Určitě. I dneska, kdy ta nabídka je velká, v blbým Holešově je prostě pivotéka, která má dneska už skoro 10 lednic, má tam hromadu pivovarů. Jo, ale prostě tak byly doby, když jsem přišel do Kauflandu, do toho dlouhého, k tomu dlouhému regálu s pivem, a vždycky jsem tam třeba jednu flašku nebo dvě flašky nějaký našel na košť, což už se mi posledních 5, 6, 7 let nestane teda v žádném případě. Jo, tak už dneska taky přijdeš do nějaké jakoby průměrné pivotéky a prostě máš problém si vybrat. Jo, ne, že by byla malá nabídka, jo, ale prostě to, ten pohled třeba těch pivovarů je hodně samozřejmě odvislý od toho, jak jsou vybaveny technologicky, že jo, ale je pro mě jednodušší to uvařit, než to zhánět někde. Tak ono to tak může, nebo i bývá, že člověk, když to nemůže sehnat, tak a má možnost si s tím doma pohrát, tak tomu věnuje ten čas, jo, tu přípravu. Ale tak víš jak, já to chápu, protože pokud má třeba 10, 20, 30 hekťáků varnu, jo, tak prostě uvaří nějaký brown ale anglický, že jo, neprodáš ho. Jo, protože všichni, jasně, nejpa a džusíček a jo, a pojďme, a nebo kyseláč a samozřejmě, je tam nálož plácnu, borůvek, čehokoliv prostě, jo, akorát, že piješ v podstatě ovocnej mošt a jestli je tam přimíchaný pivo nebo není, vůbec netušíš, protože tam není senzoricky poznat, jo, no, poznáš, že je tam nasraná laktóza, jo, ale proč, jo, jako když, to vám pak ukážu, co mám ve skupu. Petře, prosím tě, kdyby si neměl být pivo, co bys byl? Ty vole. Těžko říct, protože já teda na rovinu jsem pivu propadl takže hodně. Naštěstí se mi do toho povedlo zamontovat manželku, takže když plánujeme nějakou dovolenou nebo výlet, tak podle pivovaru nebo podle domovarnické akce. Mimochodem, myslím, že Šárka je nejvíc zkušená přípravářka vzorků v domovarnických soutěžích v republice, protože chystala už tam na všech soutěžích, které tu byly, kromě BJCP Praha. Ale samozřejmě mám jiné aktivity, sport jsem opustil, protože jsem si odrovnal klouby na volejbale s mojí postavou. Ale samozřejmě zahrada od mládí jsou uchylák přes semínka, takže rok, kdy mám méně než 10 odrůd rajčat na zahradě, je špatný rok. Na letošek mám nachystaný 28 odrůd třeba. různých tvarů, barev a velikostí, že jo? Takže už z Anglie mi semínka posílat přestali, protože Brexit a nechcou už, byly tam nějaké administrativní problémy, takže objednávám semínka z Polska, z Ruska, samozřejmě, jak se říkám, mix barev, odrůd a velikostí a tvarů. A těžko říct, jo, jestli bych byl
dobrá sušená krkovica nebo dobrá maďarská čalomalda, protože jak maso, tak zelenina, to je moje a když člověk to i pomáhá vlastně to domovarnictví, protože tříbíš si chutě v pivu, ono se to promítá i do jiných oblastí, takže si nekupuješ junior v akci v Kauflandu, ale prostě radši zaplatíš relativně třikrát víc za nějakou dobrou zeninu u někoho, kdo to umí, anebo se naučíš prostě sušit maso, což třeba dělám tady v chlaďáku v pivovaru, protože chlaďák vysušuje a jde to tam krásně. Takže byl bych určitě nějaký žrádlo, akorát nevím z které sorty, protože je i na mě vidět, že rád jím. Takže bys byl potravina. Určitě. Výborně, děkuju. Nějaká domácí určitě. Domácí. No dobře, a kdybys teda byl pivo, tak jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli a tak to, kdo by tě pil? Tak tu otázku jsem nečekal. A nevím, člověče. Jo, já kdybych ti řekl, jaký bych chtěl být pivo, tak ti řeknu, jaké bych chtěl být, že jo, a to nedokážu posoudit. To by se musel zeptat někoho, kdo mě zná relativně dobře, aby ti to řekl nestranně. Já jenom doufám, že bych byl dobrý pivo, jo, že bych nebyl nějaký europatok, nebudu jmenovat firmy, ale doufám, že bych nebyl nějaká břečka, ale byl bych dobrý, jakoby fortelně uvařený pivo. Ještě něco, co bys chtěl říct závěrem, třeba našim divákům? Divákům. Těžko říct. Vařte pivo. To je krásný. Hezká myšlenka. Tak jo, Petře, my moc děkujeme za rozhovor. Díky za čas. Já děkuju za návštěvu. Jak to vlastně vypadá teďka, co sezovali jsme? Máme chmelovar nebo? No, začal jsem, ne chmelovar, ukončil jsem stezování malé várky a jdu zahájit stezování velké várky. No přátelé, takže po celou dobu, co tady nemáme ten rozhovor, tak tady Petr vaří současně pivo. A já jsem tam multitasking. Odbíhal kontrolovat, aby v tom bylo jasno. Přesně tak. Takže přátelé, děkujeme moc za sledování dnešního dílu Osobnosti piva. Díky za čas. Tady s Petrem Ďarkou, Davidem Jandou. A Honzou Grmelou. No a tak co, ještě nějaký ty zvonečky, že jo, subscribe a lajky tam to tam dáme. A komentáře. Mrkněte se na to, budeme rádi za nějaké připomínky technické do budoucna, ať se můžeme z čeho poučit. Díky za komentáře a za sdílení, to je pro komunitu důležitý. Díky, mějte se hezky, čau. Zas někdy příště, čau. Ahoj. Pojďte dál, ukážu vám, jak může vypadat zařízení pro domácí zvířecí piva. Toto je verze 1.0. Zde. Můj starý hrnéček, na který vařím už 15 let. Výstav vyrážené mladiny zhruba na 55 litrů. A toto je zařízení pro domácí výrobu piva spolku Kostelán, z které dostaneme zhruba 200 litrů na várku. Výrobu na tomto místě má přihlášených zhruba 17 domácností členů spolku. Čili ty tady máš opravdu jako víc lidí na jedné varně, jo? Legálně. Jasně. Nesmíš se totiž ptát celníku, jak to udělat, aby mohl vařit víc piva. Nebo dneska už je to jedno, že v dobách, kdy bylo 200 litrů na domácnost a rok, tak řada lidí zavolala na celní úřad a zeptal se, jak můžu vařit legálně víc než 200 litrů, samozřejmě se dozvěděli, že to nejde. Já jsem se zeptal, jestli existuje nějaký předpis, který by definoval, jak má vypadat zařízení pro domácí výrobu piva. Dozvěděl jsem se, že takový předpis neexistuje. A zeptal jsem se, jestli existuje nějaká podzákonná norma, která by upravovala sdílení tady toho zařízení. A dozvěděl jsem se, že neexistuje, akorát by velikost toho zařízení měla korespondovat s tím zákonným množstvím ročním. Jo, takže jsme se domluvili, všechny domácnosti členů spolku se každý rok přihlásí na celní úřad jako domácí výrobci piva. Když si po pár letech všimli, že na jednu domácnost, na jedno místo výroby je přihlášených víc domácností, tak se na to přijeli podívat, já jsem jim to všechno ukázal, řekl jsem jim, že jsou rád, že přijeli, protože to jsou mě v pořádku a jsme v pohodě. Jo. Takže v okamžiku, kdy na celníky nehraješ nějakou hlapadilu, tak prostě je to v pohodě.
Jinak tady vedeme nějakou evidenci, mám kopie těch přihlášek. Protokol o kontrole bez ztráty kytičky. A můžeme se bavit a můžeme popíjet. Pohoda. No a tady se dostáváme do studené části. No, dobrý, na sudy zavazí. Tak, to je náš chladič mladiny, deskáč s filtrem a přívodem studené vody z chlazené nádrže, protože v letě ležák bez toho nejde samozřejmě. Spilka na velkou várku, kdy máme dochlazování kvasícího piva. Zase bez toho bych v letě neměl šanci uvařit ležák. A chlaďák, kde leží hotové pivo. Máme 2-300 litrové tanky, z toho jeden je na cider, protože nedrží tlak, to budeme muset řešit. A jinak tady skladuju chmel, suším maso a ležím pivo. V posledních letech propadl kyselým pivům a nechutná mi ani Kettle Sour, ani Philly Sour. Tak to řeším, ano, a nemám koule na spontánní kvašení, tak to řeším mix fermentationem, kdy kvasím buď svobodně nebo svrchně podle ročního období a nechám to ležet v demižonu nebo ve dřevě. Teďka prolezeme do sklepa, je to takový, už tam máme dole schůdky, ale furt je to takový veselý humbl výtahu a tam na schody, já tam skočím rožnout, jo? Tady je naše kyselé království. V podstatě toho většího mazlíka, to je 400 barik, mám napůl s manželkou, toho menšího 225 barik mám napůl s Vojtou Hudečkem. Máme v tom něco na způsob Flanders Red Ale, samozřejmě recept vlastní konstrukce, ale podle mě je to hodně dobrý pivo a jsem strašně rád, že nám to funguje. Co tady máš za piva? Tady to je cider. S tím, že je tam čistý a různý ochucený verze, protože jsem v roce 2019 nebo 2018 měl hodně jablek. Tak jsem si vylisoval, měl jsem toho 300 litrů a něco jsem nechal v čistým a pak jsem po 50 litrech dával různý ovoce, takže teďka postupně beru. A jinak tady mám dole jakoby Flanders Red, jakoby svůj díl, tam vím, že on je něco na ovoci a tady je čistá verze a ten zbytek jsou různý pokusy s různým ovocem, protože vaříme s ženou furt stejný základ, jenom měníme ovoce. Broskev, borůvka, šípek růžový okvětní lístky z broskví, šípek s růžovým okvětním lístkem, bago, to znamená odruda Izabel, zase bílý hrozno, jahoda, tady to jsou nějaký pokus, co jsme dělali s Vojtou Hudečkem, lambik, bylo to 3 roky ve sklepě v Demižonech, různý berberky, to je ten jakoby Flanders Red Ale, no, archiv kupovaný na nějaký Cantillonia, Wild Creature, takže do jara máme co pít a na další roky nachystaný v Demižonech vlastně náhrada do toho dřevěného sudu, kdy chci z té 400 vždycky 200 litrů vyčerpat a nějakým způsobem buď dosytit a naflaškovat nebo dát třeba na další rok na ovoce a doplnit 200 litrů čerstvého piva, tak to vlastně tím systémem Solera nějakým způsobem furt točí dokolo.